Víte, že Polabiny není jen panelové sídliště? Víte, že v Polabinách jsou i cihlové domy? Tady je důkaz z dob jejich výstavby. A tady je zděný dům, kde najdete poměrně netradiční byty s neobvykle velkými balkóny. Jeden z nich vám právě nabízím. Pojďte se podívat. Již na první pohled vás v bytě zaujmou velká okna, parkety a již zmíněný velký balkón. A možná vás zaujme i poměrně netradiční dispozice, jenž dává bytu osobitou atmosféru. Byt je po kompletní rekonstrukci, včetně elektrorozvodu. Tento obývací pokoj je středobodem bytu, na který navazuje současná pracovna a ložnice s balkonem. Kuchyň má spoustu úložného prostoru i snídaňový stůl. A je zde místo na myčku nebo pračku, pokud usoudíte, že potřebujete do kuchyně samostatný vchod. Dostatek úložného místa je i ve vestavních skříních na chodbě, v technickém koutku i ve zděné koupelně. Navíc k tomuto bytu, kromě běžného sklepa, jsou k dispozici i další vlastní uzavřené prostory. Dům je, stejně jako byt, po kompletní rekonstrukci a je právě čerstvě zateplen. Takže zatopení zde určitě ušetříte. V blízkém okolí je vše, co potřebujete. Například škola a školka je pouhých 200 metrů od domu a vaše děti do ní budou chodit parkem. Nedaleko je i supermarket, drobné obchody a zdravotní středisko. Využijte příležitost. Pojďte se podívat, kde můžete bydlet.